Je to pravda, že teď už je s námi na pódiu Petr Reš, místopředseda Českého horolezeckého svazu, tak já tě tady vítám, ahoj. Ahoj, dobrý den posluchačům. Nás pojí vášeň k horolezení a naše společná výška 168 cm, ale pojďme teď ještě, než budeme s Petrem Rešem společně komentovat závod, se podívat do Tokia, kde už by měl být připraven David Nič, který sledoval závod přímo na místě a pravděpodobně je také po infarktu. Davide, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Dobrý den do České republiky. Jak vypadal Adam po závodě? My jsme museli se rychle přemístit na jeviště tady na Pražskou stromovku, tady do Olympijského parku, takže vlastně tu dohru už jsme neviděli, jenom to, že jsme si to tady všichni společně odsmutnili, ale dál nic. A vlastně ani Španěl nevypadal, že se nějak raduje z vítězství. No, ona tam vlastně vládla docela dobrá, příjemná atmosféra na tom gauči, na kterém seděli všichni ti, kteří už měli lezení na obtížnost za sebou a bylo opravdu těžké podle nějakých emocí rozeznat, kdože je olympijským vítězem, kdože bude na chvostu celé té skupiny. Možná by vám teď lépe odpověděla Barbora Kovaříková, která je v mixzóně a doslova loví Adama Ondru, pokouší se natočit s ním rozhovor, takže nevím, jak moc je přešlý z toho, že si odtud z Tokia olympijskou medaili neodveze. Je pravda, že toho kolem sebe asi slýchal a slyšel v posledních týdnech a měsících dost a dost. Nebyl v úplně jednoduché pozici. Často se mluvilo o olympijské medaili. Tu nakonec nezíská, ale zkrátka dobře. Úplně se mu nepovedl bouldering, to byl možná ten hlavní kámen úrazu. Říká David Nič. Davide, prosím, zůstaňme ve spojení, kdyby se Barbora Kovaříková přihlásila z mix zóny s Adamem Ondrou u mikrofonu, tak nám rovnou do rozhovoru vstup a ať slyšíme čerstvé dojmy našeho šampiona. Děkuju moc. Já se teď obrátím. Budu si to pamatovat. Děkuju. Já se teď obrátím na Petra Reše, místopředsedu Českého horolezeckého svazu, který je sám aktivním lezcem. Pojďme si říct, jak vlastně těžké je dopočítat se těch bodů, protože i komentátoři České televize, i my, co jsme tady zírali na obrazovku, jsme se na poslední chvíli snažili dopočítat, jestli Adam dosáhne na nějakou medaili anebo ne. Tak kdo umí matematiku, tak těžké to není. Aha. Je to spíš z toho opravdu nějakého matematického uvažování, ale asi se od začátku předpokládalo, že na ty medailové pozice dosáhnou borci, kteří budou mít vítězství aspoň jedné z těch disciplín. Tam prostě ten koeficient jedna je neoblomný a to ostatní k té jedničce ho tuž tam patří, ale ta jednička z toho dělá jako obrovský skok někam kupředu. No. Myslíš si, že se něco změní třeba na další olympiádě, protože lezení patřilo na olympiádě k jedním z nejsledovanějších sportů, i statisticky a tak dále, že se něco změní na tom bodování, nebo že to po téhle olympiádě tokijské zůstane tak, jak to je? Tak ta změna už je víceméně odsouhlasená. Změní se, protože už za 3 roky v Paříži budeme moci sledovat 2 lezecké disciplíny odděleně lezení na rychlost. Je to zcela logická změna, protože prostě ti, co dělají jenom rychlost jako hlavní svou disciplínu, tak nejsou tak dobří v těch ostatních disciplínách a ta disciplína je skutečně úplně někde jinde. Z hlediska přípravy, z hlediska i fyziologie toho člověka, toho lezce. Takže tam to bude disciplína jedna tahle a vlastně jediné, co zase budeme počítat, ty součiny, tak budou ty zbylé disciplíny, to znamená kombinace boulderingu a obtížnosti. Já ti teď vstoupím do rozhovoru, protože už mám signál, že v mix zóně je připravena Barbora Kovaříková a Adam Ondra, takže předávám slovo do Tokia. Hezký den z Tokia z mixzóny sportovního lezení a teď živě pro posluchače Radiožurnálu a Radiožurnálu Sport Adam Ondra. Teď tady stojí přes takové 2 metry přede mnou, Adame. Tak 6. místo, usmíváte se? Tak určitě to je velký zklamání. Usmívám se, že si myslím, že jsem to dobře psychicky zvládl. Myslím si, že jsem byl dobře i fyzicky připraven, ale bohužel dneska jsem asi nemohl být lepší na daných bouldrech a dané cestě. No. V té obtížnosti chybělo opravdu hodně málo. Vlastně v těch rukou a nohou to měl Rakušan Jakub Šubrt. Vy jste dlouho seděl v tom křesílku pro medailistu olympijského. Věřil jste si, že to klapne? No, když jsem spadl, tak jsem si říkal, že jsem zalezl dobře a že jsem a
asi ani nemohl zalíst lépe, neudělal jsem žádnou chybu a v místech, kde se potom Jakub Šubr trošku spravil, trošku si odpočal, tak já jsem bohužel toho už nebyl schopen a musel jsem potom utíkat a v předposledním kroku už mi prostě došly síly. Trošku jsem věřil, než Jakub Šubr nastupoval, že by mi mohlo dojít ve stejném kroku a já bych vlastně vyhrál na čas, ale lezl parádně a to... Neříkám, vítězství v téhle samostatné disciplíně si zasloužil, ani vlastně nevím, jestli je celkově druhý nebo třetí. Celkově je třetí, vyhrál Alberto Gines López, španělský závodník a váš velký kamarád, je to tak? Jo, určitě, Alberto je můj dobrý kamarád, známe se dobře. Je to obrovský překvapení, že vyhrál zrovna Alberto, ale takový byl prostě dneska infarktový závod, tam mlelo se to tam dohromady a nebylo do poslední chvíle jasné vlastně, kdo na tom prvním místě vydrží. Velký překvapení je i to, že i Tomoa Narasaki, velký favorit z Japonska, nakonec zůstal bez medaile. No. Když to vezmeme postupně, tak čtvrté místo v rychlosti a několikrát zlepšený osobní rekord, tak to byl start snů do toho olympijského finále. Jo, tak z rychlostí jsem určitě velmi spokojený. Dal jsem o půl sekundy lepší čas, než bych vůbec si bylo v mých snech. Ono ve výsledku to nemělo na výsledkovou listinu žádný vliv, ale potom bouldering určitě velký zklamání. Ale na druhou stranu, bohužel, byly to jenom tři boudry. Většinou je ve finále světového poháru nebo mistrovství světa čtyři boudry, kde se víc jakoby prokáže nějaká univerzálnost. Dneska si myslím, že se to stavěčům nepovedlo a neříkám to jenom z toho důvodu, že jsem zrovna v těchto boudrech byl špatný, ale je to z toho důvodu, že vlastně první až třetí boudr bohužel jako téměř nic neřešil, protože první boudr téměř všichni vylezli a všichni na první pokus a třetí boudr naopak byl tak těžký, že ho nedal nikdo, takže vlastně rozhodl jeden či dva kroky na boudru číslo dva a to samozřejmě potom hodně záleží na tom, komu to sedne. Ta druhá cesta byla dynamická v boulderingu, to je věc, kterou vy jste hodně trénoval. Bál jste se třeba tady té cesty, že to bude něco, kde se bude lámat pro vás chleba? A já myslím, že psychicky to dneska fakt bylo jako perfektní, protože hnedka první pokus třeba byl relativně nadějný, ale myslím si, že mě tam prostě přece jenom trošku chyběla síla, no, tam... Já jsem velmi jako si vědom, že třeba tu hrubou sílu kluci mají lepší. Já v mnoha případech to dokážu dohnat něčím trošku jiným, ale tam bohužel jakási jakoby dynamika v těch rukou a co nejrychleji se přesunou do těch dvou doskokových hitů byla třeba. A myslím si, že kdybych měl možná jako spoustu času, tak bych to jednoho dne skočil, ale v rámci těch 4 minut si myslím, že jsem na to bohužel neměl. 6. místo na olympijských hrách ve formátu, který už se na olympiádě nikdy nebude opakovat, protože v Paříži 2024 už bude kombinace boulderu a obtížnosti. Tak vzhlížíte třeba k tomu víc? Jo, určitě i před olympiádou, i teď mě těší fakt, že mám asi v životě aspoň jednu ještě šanci se na olympiádu podívat. Je to hnedka za 3 roky, což je taky příjemnější a nebude už tam ta rychlost, takže je to něco, k čemu určitě vzlížím a uvidíme. Jaký to byl pro vás zážitek, ta olympiáda? Tak já... Abych řekl pravdu, tak je vyloženě jakoby olympijsky jsem se potom cítil až na té obtížnosti, která si myslím, že byla fakt jako dobře, zajímavě postavená, že to byla show. Bohužel ty první dvě disciplíny byly možná trošku slabší takhle pro diváky. Ale myslím, že to dává jako dobrou naději do budoucnosti, že třeba někdy v budoucnu bude obtížnost, kterou si myslím berou jako stále takovou královskou disciplínu, že by mohla být potom samostatná medaile. Nebo samozřejmě v ideálním případě 3 samostatné medaile pro 3 disciplíny, které v lezení jsou. Co teď? Skály? Jo, teďka určitě nějakou dobu skály a chci si to užít, protože 2 roky cíleného tréninku na olympiádu pro mě velká oběť, kdyby se to aspoň připravilo v nějaký výsledek, ve kterým bych byl spokojený. I když jsou to vlastně smíšené pocity, vlastně říkal jsem, je těžký být úplně nespokojený, protože vlastně vím, že ať už bych trénoval jinak, prostě nějak jsem narost a v daném případě jsem asi nemohl být lepší. No. Jakoby mohl jsem zvolit úplně jinou taktiku a trénovat čistě jenom na obtížnost a pak bych možná v téhle cestě měl šanci
porazit i třeba Jakuba Šubrta, ale byl bych jako neporovnatelně potom horší v boulderingu a v rychlosti. A co se týče té taktiky, tak asi bych se vždycky rozhodnul stejně, abych byl jako v dobré formě minimálně v obou disciplínách, a to je lezení na obtížnost a boudry. Adame, moc děkuju za rozhovor pro posluchače Radiožurnálu a Radiožurnálu Sport. Přeju hodně úspěšný odpočinek a ať se daří. Děkuju. Tak to byl tedy Adam Ondra po 6. místě v olympijském finále z Tokia. Barbora Kovaříková, Radiožurnál. A my jsme zpátky na olympijském festivalu v Pražské Stromovce i s našimi diváky, i s našimi posluchači Radiožurnálu Sport a Radiožurnálu. Já jsem teda, musím říct, někoho takhle vysmátého po té, co přišel o olympijskou medaili, už dlouho neslyšela. Co vy? No, mě to u Adama nepřekvapuje. Adam je psychicky neuskutečně silný člověk a bere to takhle, jak to je. Zná úspěchy, zná sílu neúspěchu, když se skal vrací po dlouhé době bez nějakého skalpu důležitého, takže mě to u Adama nepřekvapuje. Možná otázka i na Petra tady za mě teda. Fascinuje mě možná i vlastně z mého sportu hodně podobná záležitost, že se ti závodníci opravdu mezi sebou baví, probírají spolu ty jednotlivé kroky. Přece jenom olympiáda už je víc o tom sportovním hledisku. Myslíš si, že to tak zůstane i nadále, prostě nehledě olympiáda, neolympiáda? Chce se mi věřit, že jo, že ten sport zůstane pořád parta kamarádů, který si budou rádi pomáhat a vždycky se budou radit, jak vyzerát na toho stavěče, protože samozřejmě není víc než ten boulder nebo tu obtížnost prostě vylézt až nahoru a chtějí pro to udělat všecko a určitě si vždycky budou radit. Ono to stejně ve finále nemusí moc pomoct, protože, tak jak to říkali Adam, vyrost jsem jak vyrost a prostě každý je jinak vysoký ten lezec a zejména u toho boulderingu to může hrát obrovskou roli v nějaké, jak říkám, lezce betě, to znamená ve způsobu, jak to vylézt správně, jak to vylézt nejefektivněji, nejjednodušeji, takže myslím, že to zůstane, doufám to. My menší si ho musíme pomáhat nějakými jinými lstivými způsoby. Podle brněnského rodáka se přepisují lezecké tabulky obtížnosti. Dokážeš, Petře, říct, jaká je Adamova nejtěžší cesta dosud vylezená a dokážeš posluchačům přiblížit, co vlastně ten člověk drží v rukou a na čem stojí, když to vypadá, že tam nic není? Tak, a teď jsme na skalách. Jasně. Tak tam jsou samozřejmě nějaké stupně obtížnosti. Nejvíce používá u těch nejtěžších cest francouzská stupnice, klasifikační. Historicky, logicky vzniklo několik klasifikačních stupnicí, protože se necestovalo tolik. To znamená, jedna vznikla v Americe, jedna ve Francii, jedna někde v Německu. A vždycky ta klasifikační stupnice v podstatě říká, srovnávám výkon toho a toho kousku, který jsem přelezl s výkonem někoho dalšího. Lze to připodobnit i třeba gymnastice, kde je nějaký obodovaný, jakýsi trik a ví se, tenhle má takovou obtížnost a tenhle je těžší a má třeba řekněme jinou obtížnost. No a Adam teda vylezl první cestu, která byla klasifikovaná stupně 9C a od té doby ji nikdo nezopakoval, přestože ji pár lesů zkoušelo a druhé 9C na světě vylezl Alexander Megos, který se dneska na té olympiádě do finále nedostal, skončil 9. Co se týče chytu, za to těžko říct, protože to samozřejmě závisí na sklonuté stěny. Adamova cesta byla hodně převislá, to 9C, takže ty chyty jsou tam relativně větší, ale oblé, jsou daleko od sebe, cesta je obrovsky vytrvalostní, je dlouhá, s horšími možnostmi odpočinku, zatímco třeba ta cesta Alexandra Megose, která má stejný klasifikační stupeň, je poněkud méně převislá. Zase je to teda vytrvalostní věc, ale po dírkách, po menších chytech. Když se budeme bavit o těch chytech a o umění stavěčů na olympiádě, Adam sám říkal, že teda ten bouldering byl docela těžký. Jak veliké jsou ty chyty, třeba ty lišty, které ten horolezec drží, v jakém jsou sklonu? Protože třeba v tom druhém boulderu, který byl vlastně tím systémem run and jump, tak to vypadalo, že je tam snad jeden jediný chyt tutový a vlastně skoro nikdo potom už nahoru nedosáhl. Chyty, to bylo docela legrační v tom přenosu, bylo na tom vidět, že je ta disciplína na olympiádě poprvé a byly tam takové jako velikosti chytů, jak jsou dlouhé nebo jaký mají průměr, což je samozřejmě nic neříkající údaj, úplně nadbytečný. Já si myslím, že samozřejmě nejmenší chyty byly v tom třetím boudru, kde to byly fakt jako lišty velikosti, řekněme třetiny, možná půlky bříška prstu, ale se sklonem opravdu oblím,
a vlastně tam ty prsty drží hodně natření, protože ten chyt je relativně hrubý, je to nějaký povrch, řekněme, jakoby z písku nebo z podobného materiálu, takže tam jako v podstatě ty prsty drží natření. No. To znamená, natření musíš věřit. Tak tam opřu tu páku, se, zatížím to a musí to držet. Tu páku potom samozřejmě dělá celé tělo, zápěstí, tak, aby tlačilo v nejideálnějším sklonu pro toto chytu. No, takže. Teď jsem zaslechl, že ty cesty nebyly postaveny úplně ideálně, nebo respektive, že ten stavitel, že se mu to možná trochu nepovedlo v tom olympijském závodě. Jak je proces, kdo to vlastně staví, nějaký oprávnění, certifikace, nebo jak se takhle to vybírá? A musí to ten člověk vylézt, když už to postaví, aby bylo jasné, že to je lezitelné? Vylézt to nemusí. Nepotřebuje to nikomu předvádět, ale musí to samozřejmě představit tak, aby to nevylezli všichni moc snadno, jako se to stalo u té jedničky v tom finále, ale nebo aby to nevlez vůbec nikdo, vlastně všichni popadli v jednom místě, jako to bylo u té trojky. Myslím si, že úplně perfektně trefená byla kvalifikace z hlediska boulderingu, kdy vlastně všechny bouldery měly nějaký přelez, ale nikdy to nevlezli všichni, kolikrát to byly jenom jeden, dva lidi. Takže se tak jako hezky rozřadili mezi tím. To finále se opravdu nepovedlo. Umím si představit, že ten tlak na toho stavěče v momentě, kdy musí rozhodnout na třech boulderech, což je fakt málo, tak je obrovský a jak říkám, no, první boulder moc lehký, třetí moc těžký. Teďka, když jsem to matematicky ještě počítal zpátky, v podstatě kdyby Adam, který byl v tom třetím boulderu jakoby nejlepší z těch všech účastníků a jedinej podržel ten chyt do takového odtlaku za zónou, tak kdyby ho vylez, tak vyhrál dneska celou kombinaci. Jo. Že jako fakt je to loterie. Navíc teda samozřejmě to už říkal i Adam kolikrát, velká vlhkost, velké horko a je to fakt těžké i pro toho stavěče napasovat to na nějaké podmínky, který nezná dopředu. No. Říká místo předseda Českého horolezeckého svazu Petr Reš. Petře, řekni něco o tom, jak si horolezci své prsty upravují. Konec konců, když teď položíš ruce na stůl, tak taky uvidíme parádní ruce bez nehtu, olezené, oloupaná bříška, tak dále. Neboj se, nestyď se, ať se tak můžeš tady našim divákům ukázat, jak to vypadá. Ale fakt, tam byla veliká vlhkost, takže to samozřejmě znesnadňuje to lezení, ale jak si lezci typu Adama jsou schopni upravovat? A co jsou schopni všechno udělat se svýma rukama, aby dobře drželi? Tak je to vlastně mix toho samozřejmě nemít v ruce vlhké, ale nemít je ani přesušené. Adam několikrát už si stěžoval, že naopak měl prsty přesušené na některých závodech, to znamená jako skutečně ladit to pomocí nějakých hydratačních krémů, ale potom zase při tom závodě vysušovat tím magnéziem, protože samozřejmě přesušené prsty ztrácí cit, jsou příliš tvrdé, neobejmou tak dobře, nepřenou tak dobře k tomu chytu a samozřejmě zase vlhké ruce znamená možnost sklouznutí, že to znamená všichni, co jezdí autem, tak neradi jezdí po silnici mokré. Takže to je ten základ a potom samozřejmě jsou tam takové kosmetické úpravy, že každá trhlinka v kůži se musí zastřihnout, aby se to netrhalo dál. No, tak jako jsme takový laboranti jako dámy s nechtama. Takhle, používáte smirkl papír i vteřinové lepidlo, pochopila se. Ano, v některých případech oboje. Vavro, používal jsi někdy na stěně smirkl papír nebo vteřinové lepidlo? No na stěně ne, ale tak já taky se musím starat o své mozoly, že jo, kajakářský, tak ty si brousím pilničkem, zejména na jaře, kdy třeba je změna teplot, že jo, a hodně se otepluje voda, tak tam mi praskají, takže já dovedu si představit, že při tom lezení to musí být ultra práce, prostě se o to postarat, přece jenom je to ta styčná, nejdůležitější styčná plocha s tou stěnou. No a ty jako olympionik, aktivní závodník, vlastně můžeš si dovolit jít na stěnu, aby si tam v nějaké prstové dírce prostě nezalomil. Jeden prst, dva prsty. Já si můžu dovolit určitě, tak je to součást té přípravy vlastně veškerý pohyb, takže myslím si, že asi bych nešel někam jako na prvního líst do skal prostě na těžké cesty, ale myslím v tím v sezóně, ale na boulder úplně v pohodě. Mají vodáci a lezci něco společného? Já mám pocit, že hodně. Že už to tady padlo, že fakt víc držíte při sobě, že taková ta rivalita tam není. My jsme konec konců u toho finále seděli a nevěděli jsme, jestli máme těm skvělým klukům v tom finále přát, aby upadli, aby já tam vyhrál. Já jsem to říkal, je to pro mě vlastně i nejenom ten pohyb a jak to vypadá ten sport, ale ta filozofie, ty vztahy mezi závodníky,
to se mi, nebo mezi lesci, mezi vodáky, tak to se mi hrozně líbí. Konec konců je to i důvod, proč já ten sport dělám. Pohybujeme se venku, pohybujeme se mezi sebou a spolu. Já bych poprosila Petra Reše, aby vysvětlil, jaký je rozdíl mezi skalním lezením a lezením na překližce, protože já jsem viděla borce, kteří skutečně v hale ulezou neuvěřitelné věci a 5B ve skalách jim dělá problém. Tak ve skalách je samozřejmě nepřebernější množství toho, jak ten pohyb vyřešit. Samozřejmě v podstatě si to člověk teoreticky může šlápnout kdekoliv, pomoci rukou kdekoliv, takže je to více o takové specifické technice toho lezení na skalách. Zatímco v té halové disciplíně nebo v té soutěžní disciplíně je to více definované tím stavečem, tak jak to postaví. Je to v podstatě více i nekompromisní vůči síle v celém těle, protože si prostě člověk opravdu nemá jak vyhovět s nějakým přidržením, nějakým jiným, nějakou změnou postavení těla. Takže jako fakt je to nekompromisní. Zase na druhou stranu, přestože to vypadalo, že tam Jakub Šubert někde v té finále odpočíval a Adam někde v té třetině zhruba se zastavil a odpočinul, tak ty odpočinky zdaleka nejsou takové jako třeba na skalách, kde to lezení třeba není až tak homogenní a najít třeba 20 metrů trvale stejně převislé, stejně těžké trasy je skoro zázrak. No. Takže je to samozřejmě trošku jiný sport už a myslím si, že tak, jak ten sport půjde ještě i díky olympiádě nahoru, tak se budou mnohem víc ty sporty od sebe oddělovat, ty rušky budou rozevřenější a ta skála bude pro soutěžáky doplněk a naopak. Když se podíváš na startovku, nebo respektive teď už na výsledkovou listinu té olympijské disciplíny, kolik z těch borců půjde teď do skal? Kromě Adama. No, já si myslím, že ten Anoc se tam těší nejvíc. Blízko ke skalám má i Jakub Šubert, bydlí v podstatě mezi Žulovými skalami v Rakousku a leze ve skalách taky velice těžké cesty, takže já si myslím, že ten určitě relaxovat bude hodně. Na druhou stranu si myslím, že třeba typicky Japonci nebo Francouzi jsou opravdu čistě specialisti na lezení na umělých stěnách a ty skály budou mít skutečně jenom jako nějaký doplněk. Teď, aniž by si do toho mluvil jako politik a jako funkcionář Českého horolezeckého svazu, jak se tobě líbí ta disciplína lezení na rychlost? Tak politiku je těžké tady zahotit úplně. No, jako, zahotí. Samozřejmě lidé, kteří vyrostli ve skalách a na obtížnosti, tak prostě pro ně to logicky je absolutně něco, co s tím vlastně nemá skoro nic co dočinění. Jo. Je to prostě něco úplně nového, nový prvek. Ta obliba asi půjde teďka nahoru, směrem vzhledem k tomu, že to je prostě disciplína, která bude samostatná už v Paříži. Nicméně zatím třeba u nás se to zase až tak moc neděje a ani v té Evropě nejsme úplně na špičce. Co k tomu říct? No, já moje srdcovka to není, stejně jako Adama. No. Není to trošku konzervativní přístup, vzhledem k tomu, že ta disciplína bude jako medailová, samostatná? Ta konzervativnost je v tom, že já už to prostě nechci dělat, nemusím to dělat, stejně tak jako Adam a nastoupí jiní, další a já jim to přeju a kdo to někoho bude bavit, tak prostě ať to dělá a já jsem myslel samozřejmě v rámci toho svazu, aby... Tak my ve svazu ale samozřejmě budeme podporovat úplně všechny, všem to budeme přát, jako tam přece ten to osobní srdce vůbec nesmí převážit nad nějakým pragmatismem. Přibývá členů ČHS, ať už v kategoriích vlastně těch úplně nejmladších, kteří můžou mít Adama Ondru jako vzora, nebo prostě obecně lidí, co začínají rádi a raději chodit do hor? Přibývá a hodně. To jsou samé dobré zprávy, i když zase nevím, jestli se člověk potřebuje mačkat na některých oblíbených horolezeckých postech se spoustou dalších lidí. Ale takhle, samozřejmě stoupím do toho, je to spíš samozřejmě otázka pořád toho indoorového lezení, to znamená, těch stěn přibývá, rostou jako by po dešti, dneska v každé trošku větší městě nějaký klub, nějaký oddíl, který se stará o děti, máme i oddíly, který mají 500-700 děcek a prostě je to zcela normální sport běžný, bez jakéhokoliv rizika, zatímco to
to skalní lezení si pořád si myslím udrží takový ten punc toho vodáctví a prostě toho outdooru a v toho přežití v té přírodě, a tam těch lidí tolik samozřejmě nepřibývá. Proč, bych tě poprosila, Petře, o vysvětlení, proč když někde ve světě řekneš, že seš lezec na písku a že seš ještě z Česka nebo ze Saska, tak proč někteří borci velmi uznale pokyvují hlavu a říkají hardcore. Vysvětli. No, protože historicky tady někde na pomezí Saska a České republiky vznikl lezecký styl v podstatě vylézt tu stěnu nebo tu věž lezeckou pískovcovou v co nejčistším stylu, a ten nejčistší styl kdysi skutečně znamenal to, že musím v té skále zanechat co nejméně železa, to znamená těch možností, jak se zajistit, a opravdu byli tady borci z Ameriky, z britských ostrovů, kteří lezou vlastně ty svoje disciplíny nějakého tradičního lezení nesportovního jako špička světová, a tady prostě nad tím kejvou hlavou a říkají, to je, kdybych les bez zajištění, to v podstatě nemá smysl si brát svou lano maximálně na to, abych se dostal z té věže doru, takže asi proto ten respekt, no. Takže když volně navážeme a poprosím tě, aby si vysvětlil, co je to pro horolezce morálovka? No, morálovka je taková cesta, kde skutečně ten psychický rozměr toho lezení výrazně vítězí nad tím fyzickým výkonem, a člověk pořád vlastně se nemůže soustředit úplně 100% na ten fyzický výkon, ale pořád musí mít v hlavě to, hele, když spadnu, tak si fakt jako pořádně namelu, a nebo se můžu i eventuálně zabít. Takže to je ta morálovka. No. Takže podle tohoto kritéria morálovka ve sportovním lezení a v tom, co jsme teď viděli na olympiádě, vlastně neexistuje. Ne. Na druhou stranu třeba dá se tam natrénovat tady při té morálovce ten stres, který může přijít při tom závodě, nebo se to nedá prostě srovnat? Rozhodně ne, myslím si, že ten psychický tlak je úplně jinýho charakteru, protože skutečně ten strach z toho eventuálního pádu při těch morálových výstupech ve skalách jednoznačně člověka brzdí vlastně v hlavě k tomu dalšímu postupu dál, a opravdu každý krok si člověk přemýšlí, jestli ano, jestli ne, musí opravdu na jistotu, což je v tom soutěžním lezení přesně pravý opak. Petr Rajš, místopředseda Českého horolezeckého svazu, se teď stal spolukomentátorem Českého rozhlasu Radiožurnál a Radiožurnál Sport. Tak Petře, děkujeme za to. Vím, že tě dneska čeká ještě spousta práce ve stavění důležitých tratí zase na jiném místě. Děkujeme, že jsi tady s náma byl, a ať se ti daří. Taky děkuji a hezký den všem. Olympijské hry v Tokiu na Radiožurnálu.